Takže se čusli, já vás tady vítám u dalšího videa a v dnešní videu si opět začneme survival, ale ne, samozřejmě si z vás dělám jenom srandu. Samozřejmě, že si normálně zahráme na Lucky Landu, nebo my bychom si na něm i normálně zahráli. Jenže, když to zapnu a vyjde na mě tohle sta, tak je asi něco kurva špatně. A všechny moje diamantové věci jsou pryč, takže... Ne, nedělám si sám, to není to žádná záloha. Kompletně tady to nemůžu zničit. Je to prostě jedno. Nikdo tady už nejsou. Jo, tady pár diamantů je, vole, akorát z těch si aktuálně děláme. No, ani ten meč, protože ani ty sticky nemáme asi. No. Už můžeme udělat možná tak. Já bych to chtěl udělat nějak líp, ale přemýšlím jak. Tady mám na železný meč. Konečně to bude trošku efektivní. Sábeři, no ani moc ne. Jdeme na to, z čeho bude mnohem všemoc. Tak. A víte co, tomu zbytku. Prostě jednou se probouráme se stovem. A se to krásně. A to znamená docela velký konec pro tenhle svět. Ale to nevadí, protože to nám zachraňuje nás další survival svět, s kterým teďka budeme začínat. Zrovna slepice vedle ohně. To co mi to jen připomíná, jako kdybych něco takového nedělal 5 sekund zpátky se slepicem a ohněm. No každopádně v tomhle díle si najdeme místo, kde se obydlíme a možná ještě postavíme barák. Jdeme na to. Tak se natěžíme první strom. Náš první strom. Máme dvě dřeva, let's go. Máme ale krásný začátek samozřejmě. Na to. No. Zatím to vypadá jako, že jsme na nějakém ostrově, když mi možná tudy bude něco víc. Tak, že... No, každopádně bych vás chtěl poprosit o like, odběr. A jestli to YouTube nevypne, tak já to tady pošiptám, aby to YouTube jen tak nevypl. Dejte komentář, jaký krásný. No a jestli to bude vyplý, tak to prostě automaticky vyplý YouTube. No. A já to trošku slumem. A se bojím, že to bude slyšet trošku víc než já. A nebo, ale já to možná dokonce vypřednu, protože... Proč no? Jo. No, každopádně já jsem řekl like, odběr a vy víte co. A každopádně už máme docela nějaký dřevo. A pojďme doufat, že nějaký to
Místo na to bydlení najdem hodně rychle. To je pes. A fík. Tak vylezeme úplně nahoru. A tady jsme nějaký slepice. Hodně zajímavé, no. Prasátka. Potřebujeme na jídlo. Co dělám, vole? No tohle se prase to vyloženě chce popravit, tam vidím na oči. Kde je? Čtyři masa. Teď už poslední prase, který dneska teď on zabiju a můžeme jít dál. Tak, tady máme další. A další. Mám tam to už sedu, to je moc daleko. Dýně asi se obrát nebudem, ty nebudou potřeba. Krávičky. Jedna. Druhá. Třetí. Tak. Syrového masíčka. Ale furt tady není žádný místo, kde se mohli ubrnout. Furt tady není jako něco, co by krásně jako na to. Počkat, mám nápad. Trošku se rozhlédneme. Tak pro ně rozhlédneme, ono to ani těch čanky nešáhnou tak daleko, jak jsem si myslel. Dáme to třeba takhle, sice to takhle určitě nebylo. No tak ty vole. Počkat, já tam zatím takový. Tak, vypli jsme si mráčky, kdyby náhodou jsme potom stavili něco do vzduchu, tak ať to nemusíme dávat potom. Takže, tak. A našel jsem docela krásné místo na bydlení, ozvu se vám tam. Tak a jsme tady, je to tady krásný, takhle voda, plošina a hora. A přesně tady bych se chtěl ubydlet. A teď přemýšlíme, jestli to uděláme jako na minulý světě, někde tady v hoře. A nebo tady u vody. Jenže já moc nevím stavit barák jako takhle, jako to. Takže jsem asi rozhodnutý, že to bude v hoře. A už vím jak. Tam, tady takhle dvě okýnka a tady mezi tím průchod udělám. No to bude skvělý. Hnedka ukážu, jak to to. Třeba tady. Takhle stěna, tady takhle stěna, tady to zarovnat. Tady průchod, takhle do téhle kejvky. A dokonce to možná bude ten průchod udělat i přes ten gravel. Čekat, ukažte. Prosím. No, každopádně jsem ty strany jsme tam prostě neprokopali. Tak to zkusíme teď on stýhat. Ale tohle se nebude hodit. Hned teď. Protože si sem takhle dáme torče. Musíme si nějak najít cestu k tomu, na druhou stranu. Jo, takhle, ono je to přesně tady. No. Thank you.
máme to propojený. A přesně tady růstá dveře. Takže bum. A přesně tady. Yes. A budeme monstranta. Yes. Ok, chtěl jsem to udělat jakože takhle, ale vypadá to hrozně, takže to uděláme takhle. Tak, podle mě je to takhle mnohem lepší. To samé ještě uděláme tady. Sklo máme dost, ale jo, tady taky chci udělat sklo. Takže to možná stíneme ještě teďkon. Teda děláme ještě teďkon. Ohledně toho, kolik skla máme. Protože jsem trošku těžil písek. Teď počkat, neplejsnout žádný zbytečně, tak trošku. Okay, už jsme asi tak dvě zbytečně plejsli. Ale já mám to stejně další upravit, takže. Takový menší střešní okno máme. Možná mi trošku vidí, jak je to tady to takhle vystoupí nahoru. A sem bych místo toho skladal takhle hlínu. Yes. Tak a teď. To je skvělý. Ještě tady to, když dáme pryč, tak je to krásně. Takže. Tak a poslední věc, kterou dnes díle udělám, a toho se budeme dělat dalším a interiér taky v dalším. Bude to, že si odevřeme naši truhlu a uděláme si co jiného než postel. Dáme se respawn a tohle bude všechno pro tohle video a zatím čau. Ještě na konec videa. Mám tady udělat takovou. Čauko.